Ale tatínku, podívej se, tady je ještě jeden obraz. To není možné. Nechal jsem přivést jen 3 obrazy. Kde se tady vzal? Ty královno, nevíš o tom něco? Já ani v nejmenším nevím, kdo jsem ten obraz dal. Tak se podíváme, co se skrývá. To je krásno. Nejkrásnější ze všech. A ty krásné černé havraní. Já jsem princ Štěpán. Vydal jsem se do světa hledat nevěstu a tady v lese jsem zabloudil. No tak jestli chceš, já tě z lesa vyvedu. Stejně už mě to válení sudu nebaví. A já půjdu s vámi, alespoň tě kousek doprovodíme. No to je od vás šlechetné. Jen chvilku počkejte. Opláchnu se tady ve studánce a osvěžím se studenou vodou. Co to vidím? V té studánce něco? Tady spíš někdo je? Nepovídej, princi, snad bys nevěřil na vodníky. A hele, Mese, to je náš kamarád Bystrozraký. Bystrozraký, a co dělá ve studánce? Hej, kamaráde, co tam děláš dole? Poles je tu také dlouhý a ještě zatoulaný princ. Kamarádi, svítil jsem tam žábám ke čtení. Nařídil mi to sedlák, ale spíš si myslím, že se mě chtěl zbavit. Viděl jsem totiž skrz zeď, jak okrádá své služebnictvo na výplatách. A kdo to tu s vámi je? Já jsem princ Štěpán a hledám svou nevěstu. Ale poslyš, jak to, že vidíš skrze zdi? To je nějaké kouslo? No, to já nevím, princi, ale moje maminka mi říkala, že když jsem se narodil, tak nade mnou stály 3 sudičky. A jedna z nich mi předpověděla, že budu vidět i to, co ostatní neuvidí. A tak když chci vidět, co nikdo nevidí, tak se takhle zadívám, oči se mi rozáří a já vidím, co nikdo nevidí. Nejste? A co tu chcete, vy vetřelci? No, co tak zhurta, pane čaroději? Já jsem princ Štěpán a tohle jsou moji přátelé. Pánové Dlouhý, Široký a Bystrozraký. Princ, a sami pánové. Co tu chcete? Snad jste zabloudili? Kde pak? Nezabloudili. Přišli jsme si pro tu krásnou princeznu, kterou vězníš ve věži. Jsi nějaký drzý panáčku. Princezna je moje nevěsta a ve věži bude tak dlouho, až se sama rozhodne stát se mojí ženou. Eliška už spí? Ale já nespím. Já taky ne. A já svím. Já také nespím. Kam zašantročil tu princeznu? Už se dívám, ale nikde ji nevidím. Ani na jižní, ani na severní straně není. Po zemi taky není, ve vodě taky není. Kde jenom může být? A už je vidím. Až na samém konci světa je ohnivá hora, hrnici balvan
Marcena, to je naše princezna.